ale protože já i Michal Frankl bouráme klasický stereotyp, že muži rozumí technice, tak nerozumíme technice a hledáme kolegyni Terezu nebo Anetu, jestli by nám pustila za námi tu pěknou, a Terezu už vidím i Anet, ať nám pustí tu pěknou prezentaci s fotkami a se všemi vizuály. A já pak budu takový jistější a můžu pak začít. Takže dobrý den, hned jsem jistější. Milé účastnice, milí účastníci projektu Naši nebo cizí Židé v českém 20. století. Dobrý den, milí hosté dnešní konference. Vítejte na konferenci, která se jmenuje Menšiny a většiny ve vzdělávání o českém 20. století, která je součástí projektu Naši nebo cizí a z hlediska akcí vlastně tento projekt uzavírá. Já se jmenuji Petr Sokol. Projektu Naši nebo cizí jsem působil nebo působím jako autor několika metodik a lektor několika interaktivních víkendových seminářů. S některými z vás jsem tedy měl tu možnost se už potkat na jedné ze 13 akcí, které proběhly za ty 3 roky. A moje dnešní role zde je provést vás těmi jednotlivými bloky, které vás čekají a co nejméně do nich zasahovat, protože vás čekají zajímaví hosté a zajímavé příspěvky. Už jsem připomněl, že konference z hlediska akcí ten projekt uzavírá. Jsme tedy na konci celkem 3 let naplněných tvorbou metodik, realizací seminářů, konferencí a různých akcí na školách nebo v oddělení pro vzdělávání a kulturu Židovského muzea, ať už v Praze nebo v Brně. A všechny ty aktivity připravilo Židovské muzeum v Praze ve spolupráci s Institutem Terezínské iniciativy. A je důležité říct, že ta realizace byla možná především díky spolufinancování toho projektu Evropským sociálním fondem a státním rozpočtem České republiky v rámci operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost. Jsme na to moc rádi, protože nebýt této podpory, tak by nebyla ani tato konference, ani všechny ty předchozí akce, ani ještě všechno, co z toho projektu ještě vystoupí, o čem se dozvíte. Ten projekt si v podstatě vytýčil 3 hlavní cíle. Pokud je rychle projedu z paměti, tak jeden z těch cílů bylo pomoct učitelům naplňovat očekávané výstupy, především v oblasti moderních dějin. Druhý cíl byl změnit náhled na dějiny soužití Čechů, Židů, Němců a dalších etnických skupin. A tím třetím takovým velkým cílem bylo přispět ke změně ve společnosti tak, aby ta společnost byla tolerantnější k odlišnostem a citlivější na projevy rasismu, antisemitismu a dalších těchto negativních jevů. Teď jsem se trošku zasekl. A s ohledem na ty cíle, tak už vím, co jsem chtěl říct, s ohledem na ty cíle byla připravená i dnešní konference a doufám, že ty jednotlivé výstupy ta dnešní konference k naplnění těch cílů přispějí. Program jistě dobře znáte. Schválně jenom, jestli víte třeba, kolik bude panelových diskuzí dneska. Zkuste si tipnout. Někdo říkal 2, správně, celkem 2. Řada zajímavých příspěvků. Víte, co vás čeká na konci? Teda ještě ne úplně na konci, ale ještě před koncem, to jsem teď špatně položil. Já úplně neslyším, ale věřím, že někdo říká, že exkurze. Ano, čeká vás i exkurze k jedné komentovaná prohlídka jedné výstavy. Takže den bude nabitý, končí potom společenskou akcí v hotelu Balkán, jestli si to dobře pamatuju. Ale než se k ní dostaneme, tak ještě projdeme ty jednotlivé bloky. Já než předám slovo Michalovi Franklovi, tak mi dovolte ještě takovou krátkou úvahu, přibližně minutovou. Řada, ne-li všichni z vás, nebo většina z vás, jste učitelé na základních, středních a vysokých školách. A pravděpodobně denně předstupujete před svoje žáky, několikrát denně před ně předstupujete před různé žáky, předstupujete s větší či menší chutí, předstupujete více či méně připraveni podle toho, jak to zrovna vyjde. A vstupujete-li do té třídy, tak zvažujete řadu praktických věcí, jestli tam budou všichni, jestli budete mít připravenou techniku, co musíte všechno zapsat a jestli jste na něco nezapomněli z minula. A je otázka, nakolik ještě při tom uvažování stihnete přemýšlet nad těmi hlavními cíly vzdělávání.
Teď myslím cílem té hodiny, že máte říct o něčem něco, tak aby tomu žáci porozuměli, ale co je nad tím úplně nahoře. Nevím, kolikrát v té každoroční rutině máte šanci zastavit se a přemýšlet, jestli to, co děláte, tak navazuje, propojuje se s těmi velkými cíly, které si stanovilo vzdělávání, které si od vás objednává stát jako od učitelů tady v České republice. A nevím, kolikrát najdete to propojení mezi tím, co učíte od 8.10 do 8.55 v 9.B nebo 3.A. A kolikrát se vám podaří ujistit, že prostřednictvím toho, co děláte v té hodině, tak skutečně vedete žáky k toleranci, ohleduplnosti k jiným lidem, jejich kulturám, duchovním hodnotám. Můžete je žít společně s ostatními lidmi ve společnosti. Nevím, kolikrát v každém tom tématu, které děláte, přemýšlíte nad tím, jestli přispíváte k prevenci rasistických, xenofobních a extremistických postojů. A kolikrát cítíte těsné propojení mezi tím, co zrovna sdělujete, a výchovou k toleranci a respektování lidských práv. To, co teď tady po očku sleduju, jsou citace z rámcových vzdělávacích programů. To jsou ty cíle, které po nás chce Ministerstvo školství a Česká republika, ty, které si vytýčili, že máme jako učitelé rozvíjet v našich žácích. Já bych vám přál, aby a i sobě a i nám všem, aby výstupy projektu Naši nebo cizí, včetně této konference, byly pro vás právě takovou chvilkou k zastavení a zamyšlení se nad tím, jak to propojit, aby se nám nakonec povedlo to, že když budeme dobře učit, tak naši žáci budou tolerantní a citliví na extremistické postoje a budou respektovat sebe i ty druhé, tedy nás i ty cizí, pokud bych chtěl parafrázovat název projektu. A mám pocit, že když se nám to povede, tak se nám tady bude žít o něco déle a o něco lépe. Proto vám přeju, aby se vám to dařilo, přeju vám, aby ta konference k tomu přispěla, abyste měli možnost se zastavit a zapřemýšlet. A vzhledem k tomu, jak se ta společnost vyvíjí, tak myslím, že to potřebujeme jako sůl. Takže přeji vám úspěšnou konferenci, sem tam do ní ještě budu vstupovat. Každopádně teď už předám slovo Michalu Franklovi, který je hlavním manažerem projektu Naši nebo cizí. A pokud ještě neznáte, tak je to také zástupce ředitele Židovského muzea. Je to historik, který napsal mnohem víc knih než já. A to nejen proto, že jsem já žádnou nenapsal, ale protože jich napsal skutečně řadu a některé z nich jsme využívali intenzivně v rámci toho projektu. A ten vám teď řekne pár slov o tom projektu, o této konferenci a o připravované publikaci. Michale, máš slovo.